Dobrý den, u další naše online hodiny fyziky. Minule jsme si něco říkali o kmitání. Dnes se posuneme kousek dál a budeme se bavit tady o tom, co vy vidíte za mnou, a to je vlnění. Takže kapitola se nazývá vlnění a spadá do větší kapitoly zvukové děje. Tak, hned na úvod si položíme otázku, jak vznikají vlny na vodní hladině, třeba ve sklenici. Tak můžeme si ukázat, jakým jednoduchým způsobem taková vlna nebo takové vlnění může vzniknout na hladině sklenice. Znamená, pokud vám třeba kape kohoutek, kape vám do nějaké nádoby, tak vám vytváří takovéto vlnění. Může vás také napadnout, dobře, ale jak vznikly ty vlny, které byly za mnou na tom videu. Tak samozřejmě na moři ty vlny vznikají následkem větru, které se opírají právě do té hladiny a vytváří takovéto vlny. Tak my zde ještě použijeme jeden příklad. Já zde mám v situaci takovéto bojky. Co je to bojka? Je to jakýsi plovoucí objekt na hladině, ať už oceánu, moře, nebo nejčastěji teda je to oceán, moře. A buď to ta bojka nám jenom vytyčuje nějakou oblast, třeba kde můžete plavat, kam se můžete vzdálit, a je bezpečná hloubka, nebo také ta bojka může nést nějaký senzor, nějaký měřící přístroj. Takové bojky se třeba používají v oceánech jako preventivní nástroj proti třeba tsunami, proti velkým vlnám. Znamená, ta bojka má měřící přístroj, který měří nadmořskou výšku, a v okamžiku, kdy se ta bojka moc vychýlí nahoru nebo dolů, znamená, přijde velká vlna, tak ta bojka tu informaci odešle samozřejmě do nějakého centra, tam vyhodnotí, že se žene nějaká velká vlna k pobřeží. Tak a my se teď podíváme, já jsem tady tu bojku si, tu červenou, překreslil do podoby oranžové, a my se teď podíváme, co se děje s takovou bojkou, když je na té hladině. Takže takto ona vykonává pohyb spolu s tou hladinou a všimněte si, že je to pohyb směrem nahoru a dolů, což je pohyb, který jsme si popsali v minulé hodině o kmitání, a nazvali jsme ho kmitavý pohyb. Samozřejmě ten pohyb je nepatrně složitější, ale pro tu naši představu si můžeme zůstat u té myšlenky, že opravdu ta bojka se pohybuje nahoru a dolů. Tady to zařízení před náma se nazývá vlnostroj a jsme pomocí něj schopni vytvářet vlny. Je tvořeno sadou kuliček, které jsou pověšeny na provázku, a ten provázek jde postupně od jedné kuličky k druhé a vytváří mezi nimi jakousi vazbu. Já teď tady mám takový modrý hranol, který já odsunu, a v okamžiku, kdy ho odsunu, tak ty kuličky začnou kmitat. A když se podíváte důkladněji, tak nám vytváří jakousi vlnu. Já vám to ukážu ještě z jiného pohledu. Tak tady pěkně vidíte tu vlnu, která se nám zde šíří. Tak můžeme se ještě podívat zhora. Tak tomuto vlnění se říká příčné vlnění, protože ty kuličky kmitají napříč tomu směru šíření toho vlnění. My můžeme ty kuličky ještě rozkmitat druhým způsobem, a sice tak, že budou kmitat, takže se budou vzájemně oddalovat a přibližovat. Tak můžeme se podívat z této pozice, a tomuto vlnění se říká podélné vlnění. Tak, to jsme si ukázali, jaké máme typy vlnění, takže můžeme to teď jenom velice stručně tady si napsat. Takže vlnění je šíření kmitu prostorem. To znamená, pokud máme nějaký kmit, to už známe z minulé kapitoly, znáte ten pohyb nahoru a dolů, z rovnovážné polohy na jednu stranu, na druhou stranu a zpět. A pokud se nám bude šířit takový kmit prostředím, tak mluvíme o vlnění. A může se šířit buď to podélně, to vidíte na tom dolním obrázku zde, to znamená, ty kuličky se pohybují ve směru šíření toho vlnění, předávají si vzájemně energii, tak to taktéž vidíte, jsou místa, kde ty kuličky jsou víc u sebe, a pak jsou místa, kde jsou dál od sebe, a nebo
příčné vlnění, tam je ten pohyb kolmo na směr pohybu, pohybuji se nahoru a dolů, ale ta vlna jde směrem vodorovným. To znamená, kuličky jsou neustále stejně daleko od sebe, ale některé mají výchylku nahoru, některé dolů nebo do strany, dopředu, dozadu. Abyste si udělali nějakou představu, jak to může vypadat třeba u molekul látky, tak to můžou kmitat třeba molekuly látky podélně, to znamená vzdalují se a přibližují. Pokud bychom je nechali rozkmitat příčně, tak by kmitali takto. Takže typický příklad by mohl být, tady by mohly být molekuly vzduchu, třeba u nějakých hudebních nástrojů, to podélné, a toto by mohly být molekuly vody. Při vlnění, na ty vlny, které jste viděli v tom úvodním videu. Tak jak jsme si popsali kmitavý pohyb, popíšeme si i pohyb, nebo kmitání, tak si popíšeme i vlnění. Takže základní pojem u vlnění je vlnová délka. Vlnová délka je vzdálenost dvou maxim, to znamená vzdálenost dvou takzvaných hřebenů nebo maxim. A jednotkou je samozřejmě metr. A pak si zavádíme ještě rychlost šíření, protože ta vlna se šíří prostředím, tak nás zajímá, jakou rychlostí se šíří. Rychlost je v jednotkách metry za sekundu, tak to je věc, kterou běžně používáme. A můžeme si teď ukázat, jak to bude vypadat vzájemně pro ty dvě veličiny. To znamená, vlnová délka je něco jako dráha, se rovná v krát perioda. Takže vlnová délka rovná se v krát perioda. A já teď rozpohybuji ten obrázek, takže tady teď vidíte, rychlost šíření je, jakou rychlostí se šíří, dejme tomu to maximum. A vlnová délka je pořád pro to vlnění, vidíte, v tom daném prostředí stejná. Tak, pokud tady použijeme veličinu, kterou jsme zavedli u kmitání frekvenci, tak už z kmitání víme, že frekvence a perioda spolu souvisí podle tohoto vztahu. Takže pokud tady za periodu dosadíme 1 lomeno f, tak dostáváme, že vlnová délka je v krát p, to je také v lomeno f. Takže to je vztah, který používáme při výpočtech v rámci vlnění. Tak, já zde uvedu jeden konkrétní příklad, jakým způsobem jsme schopni to vlnění vyrobit, který se velice často používá a znáte ho z zařízení, která máte každodenně při sobě. Je to takzvaný LC oscilátor. Proč LC? Je to jednoduchý obvod elektrický složený z cívky, která má indukčnost L, a kondenzátoru, který má kapacitu C. A tady ty dvě součástky si vzájemně vyměňují energii, znamená elektrickou energii z kondenzátoru jde do cívky, tady se přemění na magnetickou a pak se to zase vrací zpět díky elektromagnetické indukci, kterou už jste probírali na začátku ročníku. A on nám ten obvod takzvaně kmitá. Je zdrojem elektromagnetického vlnění. To vlnění vypadá tak, jak vidíte zde, to znamená, je zde, vidíte, jak kmitá. Ta modrá vlna, to je právě ten kondenzátor, to je ta elektrická část, a magnetická je ta červená. Takže takto vypadá elektromagnetické vlnění. No a kde se s ním setkáme? Setkáte se s ním v mobilních telefonech, Wi-Fi, připojení, tiskárny, mobily, v počítačích, frekvence, procesorů, paměti, základní desky. Hodinky, pokud máte, tak frekvenci udává právě takový nějaký LC oscilátor a tak dál a tak dál. Veškeré vysílače, to znamená, pokud máte auto na dálkové ovládání, je tam určitě nějaký LC oscilátor. Pokud máte televizní vysílání, rádiové vysílání nebo rozhlasové, ve všech těchto zařízeních se setkáme s nějakým LC oscilátorem. Tak, zmíním zde ještě jeden pojem, a to je stojaté vlnění. Už ten název nám říká, že to vlnění bude stát na místě. To znamená, na místě znamená, že některé body nám nekmitají, nebo respektive kmitají s nulovou výchylkou, a některé kmitají s maximální možnou výchylkou. Ale ta výchylka je pro daný bod stále stejná. To vlnění je na místě.
nepohybuje se. Takové stojaté vlnění vznikne velice jednoduše, když máte dvě vlnění a jdou proti sobě. Jedno, já zde mám modré vlnění, které jde zleva doprava, to znamená modré vlnění jde zleva doprava. A pak zde mám červenou vlnu, která jde zprava doleva. Mám zde ty vlny o stejné vlnové délce, stejné amplitudě. Tak potom, to je ten nejjednodušší případ, vidíte, takto se nám ty dvě vlny složí a výsledkem je takováto stojatá vlna. No a kde se můžeme s takým stojatým vlněním setkat? Ještě zmíním tady teda jeden pojem, ty body, které nekmitají, se nazývají takzvané uzly. Tak, a kde se můžeme setkat? No tak pojďte se, může nám vzniknout stojaté vlnění i na vodě. Co je podstatné, že to vlnění se zesílí. Znamená, ty dvě vlnění původní jsou menší, mají menší amplitudu a to stojaté vlnění může mít vyšší amplitudu. Ale jinak, využití je u hudebních nástrojů, takže já zde mám třeba flétnu nebo klarinet nebo obyčejnou píšťalu, když si vezmu. Pokud do ní fouknete, tak ve skutečnosti rozkmitáte uvnitř ten vzduch, který bude kmitat a může kmitat v nějaké takovéto podobě. To znamená stojaté vlnění a to stojaté vlnění může být tak, že tady vidíte, že je jenom část té vlny, tady je vlastně tři čtvrtiny té vlny, tady je jedna celá vlna a ještě čtvrt vlny navíc a takhle. Je to díky tomu otevřenému konci, kudy to vlnění jakoby vychází ven. Takže takto se nám rozkmitá vzduch v té píšťale a ten vzduch nám rozkmitá to dřevo a pak my to slyšíme jako typický hlas té píšťaly. Obdobně můžou kmitat i strunné nástroje, takže housle, bas, viola, no, čelo a tak dále, a samozřejmě i kytara. Pokud já si vezmu jednu z těch strun, vezmu si tady tuto část, tak ta struna nám může kmitat. Toto je nejjednodušší možnost, jak můžeme tu strunu rozkmitat. Samozřejmě toto už je situace složitější. Samozřejmě může tam být těch vln daleko víc. Záleží, která z těch strun je rozkmitaná. Samozřejmě těch vln je tam daleko víc, jak si ukážeme na následujícím obrázku. Takže tak to nějak vypadá stojaté vlnění na struně. Tak, tady můžete velice pěkně vidět, jak se dá rozkmitat struna. Vidíte, že čím bude ta struna tenší, budeme víc doprava, tak tím je těch vln tam víc. Tak to byla pěkná ukázka. No a my to můžeme shrnout, to znamená vlnění je šíření určitého kmitu prostorem a může být buď to podélné nebo příčné. Při podélném vlnění se ty částice přibližují a vzdalují od sebe, znamená kmitají ve směru pohybu, kdežto u příčného kmitají kolmo na směr pohybu. Vlnění popisujeme základní veličinou vlnovou délkou a rychlostí šíření, které spolu vzájemně souvisí podle vztahu, že vlnová délka se vypočítá jako rychlost vlnění krát perioda nebo také rychlost vlnění lomeno frekvence. No a vlnění s vlněním se setkáme u většiny elektronických zařízení, které nějakým způsobem vysílají nějaký signál nebo se řídí nějakým kmitočtem, takže počítače, tiskárny, mobilní telefony, vysílačky, RC modely, ať už aut, letadel, lodí a tak dále. Stojaté vlnění je vlnění, které kmitá na místě, to znamená, každý bod má svou stálou výchylku a vzniká složením dvou protichůdných vln. Všimněte si, že ty původní vlny mají menší amplitudu, obě dvě, a stojaté vlnění má amplitudu vyšší. To znamená, ty dvě vlny, když se složí, tak dostaneme vlnění, které má vyšší amplitudu než ty dvě původní vlny. To je právě ten případ, který může způsobit to rozkmitání toho mostu, který jste viděli třeba v té kapitole kmitání.
Tak jinak využití samozřejmě u všech hudebních nástrojů, dechových, strunných, nám kmitají ať už sloupec vzduchu nebo nějaká ta struna. Samozřejmě světlo je také vlnění. Tak, já se s vámi rozloučím. Zde mám odkazy na zdroje, odkazy na další videa, která se týkají oblasti fyziky. A samozřejmě máte zde i možnost si přihlásit odběr mého kanálu, pokud by jste měli pocit, že chcete být informováni o každém videu, které natočím a objeví se v tomto kanálu. Tak já se s vámi rozloučím a příště nás bude čekat kapitola. My si vybereme jeden typ vlnění, to bude to vlnění podélné a budeme se zabývat zvukem. Ale to až příště. Naschledanou.